Vítejte u dalšího Tak určitě. Dnes je mým hostem šéf Českého tenisového svazu, pan Kaderka. Dobrý den. Dobrý den. Začneme aktuálně. Vysíláme Australian Open a my se společně bavíme přesně pár hodin potom, kdy vypadla Karolina Plíšková. Nevíme, jestli jste viděl ten zápas. Ne, já jsem ho neviděl. Neviděl jsem ho. Nicméně, bohužel, jedna, dva na sety. Uh, jak moc mrzu této je, když se zdálo, a víceméně ty očekávání teď byly, že ta cesta minimálně do semifinále je relativně umetená? No, tak to je jako v každém, v každém jiném zápase, ten, ten míček kulatý a může se stát všechno. Ona samozřejmě byla velký favorit, a byla tak velký favorit, že to připadalo až nezajímavé ten zápas sledovat. No a vidíte, opak je pravdou. Uh, jenže, já si myslím, že Kája má před sebou takovou budoucnost, že těch semifinále, finále a určitě i vítězství na Grand Slamu si ještě užije, takže věřme tomu a každý, kdo, kdo se pohybuje v tom velkém sportu, mě musí dát zapravdu, věřme tomu, že i taková porážka, i když mrzí a je, a je, její škoda, takže je velkým poučením. Že je velkým poučením a že prostě ví, že už v těch patrech a takhle blízko semifinále a těm, těm dalším kolům úspěšným, musí dávat pozor na každého. Každý, kdo se tam dostane, ten tenis strašně moc umí a právě ten, ten čeká na to, jak, jak by načapal toho favorita. A to se, to se bohužel stalo. Konec konců je to pořád i druhý nejlepší výsledek na Grand Slamu, takže pořád to musíme brát jako úspěch určitě i pro český tenis. Mimochodem, chci se ptat, má to vlastně nějaké okamžité dopady na český tenis, ať už český tenista zazáří, nebo naopak zklame, byť nechci říkat, že tohle je zklamání? Hmm, tak okamžitý dopad. Podívejte se, v danou chvíli český tenis, určitě že český ženský tenis hodně dlouho dominuje světu, takže velký dopad to asi, asi, nemá, jelikož každý ví, jak silný je ženský tenis. Máme za pár dní Fed Cup, budeme, budeme se koncentrovat na to, abychom, abychom zvítězili. Určitě, kdyby přijela jako šampionka, tak by měla lepší náladu. Na druhou stranu byla by víc unavená, všecko zlé, pro něco dobré. No, tak já myslím, že žádný bezprostřední dopad to nemá, protože český tenis je v takovém shapeu a, a na takové úrovni mezi federacemi v ITF na absolutní špičce, že si myslím, že nevím, co by mělo být tím dopadem. Začněme tedy tím, jak je možné, že je český tenis takovém hypeu. Pět vítězství ve Fed Cupu, teď se bavíme o tom ženském, strýcová se neustále vlastně zlepšuje, Šafářová je s hlaváčkou ve finále Australian Open ve čtyřde. Proti sobě, takže máme vlastně jistou vítězku Australian Open. No tak dotkneme se třeba ty Báry zrovna. Bára je holka, která dvakrát vyhrála Australian Open jako juniorka. Byla mistrině světa, 16 letá, byla, byla absolutní světová špička, byla lepší než Šarapová a potom i ta, ta absolutní špička, ta Maria a ostatní trošku utekly a Bára byla kolem 50 plus minus a teď se ukázalo to, jak je strašně šikovná, jak vyzrála a spě pomalu do desítky, takže to je skvělý. No a pokud jste se ptali, jak je to možné, že to tak všechno je, tak je zatím spousta, obrovská spousta práce, energie, je zatím samozřejmě obrovské nadšení českých tenisových rodičů, protože ty vždycky jsou na začátku nejdůležitější, no a řekněme si, není potřeba není potřeba si ty věci vymýšlet, protože vždycky je nejlepší věci říkat tak, jak jsou. Oni, ty tehdejší děti dneska Světové hvězdy, dostali před 20-15 lety obrovskou šanci, nový systém přípravy, absolutní, absolutní podporu, tak masivní a, a tak velkorysou, jak si myslím, že není v žádné federaci na světě. No a výsledky jsou tady, prostě je to dlouhá, dlouhá cesta nahoru, pomalu do kopce jako berán se skloněnou hlavou, kromě hmm. blesky kolem a dojdete až nahoru, no, tak takhle to je. Zatímco v ženách to trvá a pořád se vlastně objevují nové talenty, no. tak v mužích se zdá, že ale za Tomášem Berdychem, kterému moc nevyšel první Grand Slam, relativně velká díra, je to tak nebo? No, a já, takhle zase já opravdu já už jsem tady tak dlouho, že já už jsem podobné věty slyšel tolikrát, že proto se usmívám, nezlobte se. Já, já vám, já vám řeknu, jak to je. Nikdy není ta díra taková, že by to byla díra, i když se může stát všechno. Podívejte se, kde jsou dneska Švédové, absolutní velmoc dříve a tak dále a tak dále. Spousta světových totálně nejsilnějších federací se potom po určité období trápila a nebo to šlo ve vlnách, takže ne, nebyly na té světové špici věčně. Ale položme si otázku, co to je díra. Já pamatuju, když skončil Petr Korda jako tenkrát eh, vlastně šampion z Austrálie a říkalo se odchází Korda, konec Davis Cupu, konec tenisu, eh, končila generace ještě Vacka a, a těhle kluků a říkalo se máme Juru Nováka, to bude vždycky dobrá Davis Cupová dvojka. Vzpomeňte si na Juru Nováka. Dneska už třeba i ty mladí neví, kdo byl Jura Novák, což je, což je tragédie, ale bohužel ten život takhle jde. Finalista Grand Tak, uh, finalista, semifinalista Grand v Austrálii, finalista v Deblu a legenda Davis Cupová, jaká nemá obdobu. Ano, Jura porazil v Davis Cupu Samprase, Masters porazil Agassiho. Byl to hráč, který byl pátý na světě a který zejména v Davis Cupu vyprovodil každého. Absolutní legenda, dokonalý tenista pro Davis Cup. Mezitím se odehrával, začal odehrávat úspěšný příběh Radka Štěpánka, o kterém spousta farizejů a odborníků v uvozovkách na tenis říkala, ten nikdy nemůže hrát Davis Cup, když podívejte se, neumí forehand. No. A tenhle ten Radek Štěpánek jako dokonalý profesionál a s přístupem pro týmové soutěže, mimořádný hráč, vyhrál s Berdychem dvakrát Davis Cup. Mezitím zase ty experti v uvozovkách říkali, no tak dobře, Máme tady mladého Berdycha, ale ten neumí volej a má pomalé nohy. No tak podívejte se, jaký s něho vyrostl gladiátor. 10 let ve světové desítce, dvojnásobný Davis Cupový šampion. A pořád se mluvilo o dírách a už nikdo nikdy nebude. Mezitím vyrostl Lukáš Rosol, který v Davis Cupu taky porazil obrovský, obrovský hráče Congu, Zvereva a další. No a zase obrovská díra a už je tam veselý, který už byl třicátý, který už porazil Monfilse, který porazil Djokoviče a o kterém taky říkali, a tak on má trošku nějaký zdravotní problém, možná kdo ví, se to naučí. No, tak je to, je to skvělý tenista dneska. Adam Pavlásek nebude nikdy tak silný, aby mohl hrát gladiátory. Říkali ty chytří. Podívejte se, je to hráč stovky a ve čtyřhře v Davis Cupu třeba se Štěpánkem v Indii byl absolutně jednička na kurtě je to hráč s velkým, s velkým, opravdu s velkým potenciálem. A přijdou další. Teď tady máme mladýho Svrčinu, který je ve své kategorii juniorské nejlepší na světě. tady Patrik Rikl, který, když bude zdravý, může hrát úžasný tenis, mladý Roušek. A buď ano, nebo ne, je to jenom sport. Musíte zůstat zdraví, musíte mít štěstí, takže já bych o žádných velkých dírách nemluvil, ale pokud chcete, a už mluvím asi hodně dlouho, ne? Pokud byste, pokud byste chtěl komparovat, proč ty holky? jsou top, top, top světová extra třída a kluci zrovna v tuhle chvíli až tak úplně ne, protože Berdych je třicátník, Štěpánek za chvilku čtyřicátník, tak mě, mě, se strašně líbí takové ty pseudoexpertní debaty o tom, proč to tak je a proč se nám jako v těch klucích zas až tak nedaří. Ono se nám jich samozřejmě daří. No tak ta odpověď je hrozně jednoduchá, protože v České republice je první sport číslo jedna hokej a číslo dvě fotbal. A hokej a fotbal, ty nám skutečně pozbírají ty nejšikovnější kluky, takový ty opravdu ty talenty, ty ulice, kteří prostě do hokej, do fotbalu a, a, potom až ti další do tenisu. Kolik a, je tenisová základna mimochodem? Tenisová základna, tak v mini tenisu a baby tenisu, což je světový unikát, který jsme zavedli, Máme asi 460 klubů, tisíce dětí a to je, to je projekt jenom pro děti do 6 a do 9 let. No a potom máme teda 1200 klubů, členská základna asi 75 tisíc členů. A moje priorita od roku 1998 je mládež na prvním místě a možná, že ty výsledky jsou vidět, že? Já si myslím, že určitě jsou. <laughs> o tom není třeba no. pochybovat. Ale to mě vlastně zajímá, řekněme, dokdy, dokdy je... Jasné, ono, jak jste o tom mluvil, uh, někteří dospívají daleko později a prosazují ten svůj potenciál, ale co je nejdůležitější věk? Mezi 15 a 18, kde se to láme? Tak, kdo, nebo? kdo v 16 letech už samozřejmě jsou výjimky, pozor, výjimka potvrzuje pravidlo, ale kdo v 16 letech už není na top světové úrovni ve své kategorii, tak už asi do Davis Kapu a do Fed Cupu nepromluví. Mm. Takže 15-16 let tam už to musí být výrazně vidět. A tam dneska má Česká republika kolik hráčů hráček právě. No, tak, dvě. když se podíváte na Hindovou 14 letou, to je první na světě. Mám tím na mysli celou, celou jakoby, tu, tu základnu, že to je v desítkách, ve stovkách, ti, kteří si můžou... No, tak když mluvíte o šampionech, tak to jsou jednotky. To jsou jednotky, ne? to je jasné. no, ale ne, mluvme, mluvme, o čísle 10, příklad uh -huh. hráčů a hráče, kteří, kteří můžou, kteří můžou ve svých kategoriích, v každé své kategorii 12, 14, 16 až 18, kteří můžou pro, promluvit do velkého tenisu. Ano, my je přivedeme až k té bráně. Do světového tenisu, k té obrovské těžké bráně, kterou jim otevřeme a dál už musí sami. Tam už musí hrozně pracovat, mít štěstí a zůstat zdravý. Jaká je vůbec ta podpora vlastně svazu pro. Protože často se říká, nebo já to slýchávám, nevím, jestli je to pravda, to je moje dítě, zatím žádné nehraje tenis, že je to náročné finančně i pro rodiče. Je všechno je náročné pro rodiče. Bez dneska je náročné chodit do školy, dneska je náročné prostě přežít. Ten svět je tvrdý, krutý a drahý je všechno. A ta podpora toho svazu teda? Podpora svazu začíná právě tím, že máme už zmíněný projekt Mini a Baby Tennis, do kterého investujeme skutečně řadu let, řadu milionů. I za podpory některých našich obchodních partnerů, které zde jistě nemohu jmenovat, ale máme je. A my podporujeme kluby tím, že vlastně jim dodáváme rakety, takové ty, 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 ty sety, ty menší sítě, menší hřiště, netlakované míče. To všechno je projekt, který stojí spoustu peněz a tam tím, nejmenší děti začínají, protože tenis je těžký se naučit od ostatních sportů. Než vám začne dělat radost, tak je dlouhá cesta, než se to naučíte tím, tou raketou do míče, trefit kam chcete, to je těžký. A ten mini a baby tenis k tomu velmi pomáhá. No a ty děti, které projdou tímto projektem, tak už potom mohou začít hrát soutěže. A už jsme u soutěží, neboli máme velmi sofistikovaný systém soutěží jednotlivců a samozřejmě soutěží družstev, který, který vlastně hrajeme ve všech místech, kde máme družstva jako pohár prezidenta ČTS, kde podle těch účastí i úspěchů ty kluby dotujeme. No a potom máme pochopitelně pro ty nejvíce talentované a nejšťastnější z nich e, tréninková střediska mládeže. V době mého nástupu jich bylo nula. Dneska je 16 napříč celou Českou republikou od Chebu až po valašské Meziříčí. Máme pět středisek vrchlového tenisu. Zase podle potřeby v Česku a dvě národní tenisová centra, jedno je v Prostějově, Morava a dvě filiálky v Praze, Sparta, Čelteka tam v podstatě podporujeme všechny, všechny talenty tak, aby z nich opravdu mohli vyrůstat silní hráči. Cítím, že jste trošku háklivý na to, když se někdo otře o český tenis? To teda jsem, protože e, není tajemstvím, že za pár týdnů začínám 20 let v této funkci a e, já, já už jsem hrozně nad tím, víte, já jsem hrozně nad tím a mě takový ty pseudoexpertní řeči hodně pobaví, ne vaše, pardon, to se omlouvám, pokud byste to brát takhle, tak kurčitě, ne, že tuhle debatu považuji za přátelskou a, a, a věcně naprosto v pořádku, ale já už jsem to hrozně moc zažil a hrozně moc slyšel, i toho dobrého, i toho špatného, a i spoustu nesmyslu. A to, co prožijete, je prostě pravda. A to, co někdo říká, jak by možná bylo, tak to jsou takový ty jalové řeči, protože rozhodují jenom výsledky. A když si vzpomenu, že jsem začínal jako Benjamínek mezi funkcionáři ve <laughs> svých 34 letech, No, s dluhem 44 milionů, bez jediného tréninkového střediska, bez kapitánů, z baráží Davis Cupu, z baráží Fed Cupu, s velikým problémem. Museli jsme naši firmu obchodní, kterou tenisový svaz měl jako její matka, poslat do konkurzu s tím obrovským dluhem. No a dneska jsme zhruba pět let nejúspěšnější federací na světě a každý to ví, to tak prostě je. Tady jsem přinesl na ukázku Davis kapové a Fed Cupové medaile. Těch zlatých medailí mám ve svém trezoru sedm, což žádný jiný tenisový prezident na světě dneska nemá. A když se takhle otočím, tak ano, já jsem háklivý na to, když by se někdo otíral český tenis, protože v globální konkurenci, v ostré světové globální konkurenci, hrozně těžko hledám tak úspěšný český produkt, jako je český tenis. Já jsem s vámi úplně za jedno, musím se přiznat. Že to i když jsem rád, jsem... ne každý žurnalista nebo, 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 moderátor je se mnou za jedno. Je uh, taky... já si myslím, že absolutně vlastně se to nedá zpochybnit, ty výsledky. Nicméně, uh, přesto vlastně v tom českém tenisovém prostředí, uh, to vaše jméno je pořád, tak nechci říct kontroverzní. Je kontroverzní ale zcela je... a já jsem za to rád, protože víte, pojďte se také třeba na už jenom na, na složení složení nás, co spolu žijeme, na složení společnosti. Přece není každý chytrý, přece není každý pracovitý, přece nemá každý výsledky. A, a, když ten výsledek, respektive to, co děláte, má opravdu hodně viditelný úspěch a já hlavně každému řeknu, jak ty věci jsou, já se s ničím nemažu, já prostě dělám věci podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a říkám věci popravdě a říkám je do oči. No tak mě samozřejmě spousta lidí nemůže milovat. Ty, které jsem kdysi dávno musel vyprovodit, tak ty mě, než nemůžou milovat, ty mě budou na věky nenávidět, já s tím umím žít, mě to vůbec nevadí. A hlavně nemůže být každý chytrý a bohužel v Česku taky, což mi jistě dáte za pravdu, je hodně, hodně zřetelná taková ta zlobná závist nesmyslná, protože si ten život jenom kazíme, ten život je dost krátký na to, aby jsme si ho kazili. No a tak úspěšným se neodpouští a já nemám pocit, Byť nejsem vůbec pyšný, ale nemám pocit, že to, co jsme odpracovali v českém tenisu, že by bylo špatně. Protože pokud jste první na světě, tak ať vám někdo poradí, jak to zlepšit. <laughs> no, to je celý hád, to každému řeknu do očí. A, a taky, když vidím, že někdo dělá věci špatně, tak mu to taky řeknu do očí. A to už vůbec nemají lidi rádi. Zeptám se jinak. Vy jste tady moc hezky mluvil o Radkovi Štěpánkovi, a to byl jeden z lidí, nevím, jaký máte vztah dneska, který vás hodně kritizoval. Dlouho no dlouho jsem už. A já nevím, kolik máme času, jo, ale téma. Jenom mě to Problemu, zajímá, proč téma vlastně... problému s Radkem Štěpánkem. Já nechci ani bagatelizovat, ale nechci, nechci, nechci... Dobře, tak když se ptáte, my jsme si podali ruku s tím, že padla věta, historie neexistuje. A Takže se k tomu to nechci moc, ruky padá? Tak, to je tak dva roky zpátky, uhum. ale... Je to o tom, Radek Štěpánek nehrál Levisu v pohár, protože udělal svobodné rozhodnutí a měl k tomu jakési důvody bylo to, řekněme, dáno i nějakými vztahy kolem mě, i v okolí a tak dále. Nebylo to určitě vůli mě, jak třeba dnes píší noviny, nebo dnes už nepíší, ale psali před pár lety, jak nehrál kvůli mě deviska. No to je absolutní nesmysl. On jednou nemohl, nechtěl, nevím, jít do Paraguaje a tehdejší kapitán Cyril mu dal ultimátum, pokud nepojedeš, nejsi vícekrát vítám v Davis týmu. A to bylo velmi špatně. Uh -huh. A to byl ten spouštěcí mechanismus, který potom generoval ty další problémy. A Věřte, nevěřte, já jsem toho Radka Mýval kdysi hodně rád, protože uznávám jeho velký talent pro, pro jak ten tým, tak i pro tu atmosféru, jako umí dělat legraci, je zábavný. Ale potom prostě vznikly vztahy, které si myslím, že on hodně přehnal vůči, už jenom, už jenom z toho směru, že jsem o hodně starší než ona. Jisté věci se prostě ve slušné společnosti nedělají, ale dobře, to už bylo. A myslím si, že ten problém hodně, hodně, hodně pušovali zase někteří novináři a některé skupiny, které se kolem něj pohybovaly a které mu jako, jako, radili, radili. A je pravda, že on byl v absolutním šejpu, vyhrál Davis Cup a byl hrozně na koni. Všimněte si, že jsem byl natolik chytrý, že v té době jsem s ním vůbec nebojoval a nechal jsem to vyšumět, protože s hvězdou žádný funkcionář byť by měl stokrát pravdu. Bojovat nemůže. A takový ty nesmysly, jako že já jsem nesměl někam do šatny a podobně. Umíte si představit prezidenta, který je vlastně tím hlavním organizátorem Davis Cupu, že někam nesmí. No. A to už byly takový ty, takový ty, bubliny a takový ty, jako znáte to, ty bulvární, bulvární modelace. E, no a tak, a tak, to bylo, tak se to všude vyprávělo. E, je pravda, že jistou dobu, jistou dobu jsem ani já neměl velkou chuť e, s ním jakkoliv komunikovat, přestože jsem ho vždycky uctíval jako top týmového hráče a s velkou poklonou za to, co dokázal. Ale já si myslím, že, ta, že to už je všecko historie, takže no. jsem se k tomu jenom epizodně vrátil teď a vždycky každému Fifteenu, který udělá tleskám a tleskat budu, eh, budu se k němu vždycky chovat slušně, jakože si myslím, že jsem se vždycky slušně choval a to, to samé by mělo být u něj. A, a, a vůbec, jaký problém? No tak hrajeme tenis a výsledky rozhoduje ostatní, ať si... Ať si řeší bulvár. Zeptám se jinak, pro mnoho lidí je vnímán pan Černošek jako hlavní tvář vlastně českého tenisu. Jak vy spolu vycházíte, jaké jsou ty no, Tak my vztahy? jsme s Mirkem od toho prvního mého vstupu v prvních volbách srostli pupeční šňurou a zase nám ta spolupráce funguje tak, že jsme se za těch 20 let ani jednou nepohádali, byť nemusíme mít na všechno, na všechno stejný názor a Uh, je úplně jedno, jak do to, toho vnímá Mirek. Má svoje role, které dokonale zvládá, které dokonale odpracuje se svojí agenturou. Já mám svoje role, samozřejmě, a mm, on má trošku jednodušší situaci v tom, že on je ten promotér, ten, který ty věci, když uchopí, tak jsou hodně dobře vidět. No a já mám to všechno ostatní. To znamená, já mám, já mám celý ten svaz, všechny ty dětičky neviditelné, všechny ty soutěže a podobně. A já nejsem člověk, který, který, usiluje o, i když teď sedíme pod, pod reflektory, tak já ne, nejsem člověk, který usiluje o záři reflektoru a já ne, nemusím nikomu nic vysvětlovat. Já si myslím, že s Mirkem jsme životní kamarádi, výborní kolegové a že to, co oba děláme, do sebe přesně zapadá. A jak do co vnímá, to je jeho úhel pohledu a myslím si skutečně, že co se týče toho sportovního marketingu a managementu, a promoterství, tak Mirek je určitě v Česku dneska jasná jednička. Já si myslím nejenom v Česku, myslím si, že minimálně evropský. No, ev evropského vládí. formátu, ale bavíme se o Česku. Určitě. Nechci komparat, v Česku je jasná jednička a zrovna ty věci, které dělá, tak si myslím, že a nejenom v tenise, takže těžko může někdo konkurovat takhle. Je to tedy z vaší strany, protože mě pořád nedá, že vlastně člověk vlastně vašeho formátu, vašich úspěchů a ty úspěchy patří určitě stoprocentně vám, Přesto máte vlastně spoustu nepřátel. No, tak to, to má každý. Já jsem Jsme se rád. o tom bavili, kdo je, já kdo je jsem rád, protože, Ale no. ne, nedá mi to, že s ním si pan Kodeš rád podá ruku, rád se s ním a se všema vidí. A u vás to je vždycky takhle vypjaté. Pojďte, pojďte, přijďte té Pojďme otázky. Rád? Když okay. se podíváte do roku 96, kdy tam padala trestní oznámení, tak ta historie byla úplně jiná. Pana Kodeše já s tím jako velkého tenistu, kterého jsem já vystřídal v jeho funkci a já jsem po něm likvidoval dluhy. Byl jsem to já, který mu desetkrát složil kompliment na otevřeném fóru před osmi tisíci diváky v, v aréně v Ostravě a podobně. A on dva dny na to psal do bulváru, jak jsme blbí a nic nedokážeme a děláme všechno špatně. Vyhráli jsme, nebo byli jsme ve finále Davis Cupu po 29 letech a tři dny na to psal do bulváru, jak je český tenis krizi. I to jsem mu všechno odpustil a, když prožil tu... Svoji úspěšnou operaci, kdy se vlastně znovu vrátil do plnohodnotného života, tak jsem mu dokonce napsal dopis. Už to všechno byl vypustit z hlavy, už se jenom radujte. Ať všechno funguje a dva dny na to jsem si zase přečet v novinách, jak jsme hloupí a děláme všechno špatně, takže už tohle to nekomentuju. Každý jsme nějaký já, prosím. A Mirek je noblesní člověk, který v podstatě i z pozice, i z pozice toho marketingu dobře si s ním podal veřejně ruku, poblahopřál mu k narozeninám, já mu taky vždycky pošlu blahopřejný list, který však, není vidět, <laughs> pochopitelně, ale, ale já, já, bych, já bych nespekuloval. No, tak, pojďme, dobře, ráno. pojďme ráno. Uh, to, co mě zajímá, 20. rok uh, kariéry jakožto prezidenta Českého tenisového svazu. Uh, je někdo venku třeba, s kým se takhle často vydáte na prezidentských je, je, ještě jeden starší, Kypřan. A kolik Když musíte mám, ještě vydržet? No, to už já nevím, mám už asi 45 let. ale To už asi nedoženu. Ale je pravda, že v Evropě v Evropě jsem nejdíl, nejdíl sloužící a na světě určitě do, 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 do té pětky patřím. No. Jak velký za tu dobu má, i díky vám, český tenis lobbying? Protože teď se no. hodně změn děje a zaznamenal jsem, že ne úplně k naší spokojenosti. No, a to je zase mnoho povyku pro nic. To je zase prostě trošku, trošku bulvárem nebo médií nafouklá věc. Nevím, ne, jestli mluvíme o tom samém. O tom skuste... samém. Ty změny, které myslíte, Davis Cup, Fed Cup, ty tak, na co formát, se no, no, tak to je mnoho povyku pro nic, protože zatím nic nenastalo. dnes to neodeznělo, málo kde to odeznívá, protože, protože já novináře nevyhledávám a, a oni je taky mocné, takže málo kdo z nich ví, že já jsem jeden ze sedmi členů Fed Cup ze sedmi členů na světě. A jsem v té FED Cup v podstatě nejvíc slyšet z toho pohledu, že zase, když se něco vymýšlí a vymýšlí to, jak by to bylo kdyby, tak mm -hmm. já jim říkám, jaké to bylo když. Když se vymýšlí Final Four, formát Final Four, tak já jim řeknu, pojďte se, neblázněte, Final Four jsem zažil v roce 2000, 2000 v Las Vegas a v Mendeley Bay Resortu v hale pro 20 tisíc diváků nás bylo 16, ale diváků, ne 16 tisíc. My hmm. jsme hráli Češi, Češi, s, s, tuším z Belgii. Takže vymýšlíme něco, co je nesmyslný. hledáme cestu asi k, k většímu k většímu biznisu, obchodnímu, který ovšem není dopředu daný. Ty věci z mého pohledu můžou týmové soutěže jenom zkazit, není to cesta do nebe, ale spíš do pekla. Ve FedCap komity, vevnitř, si myslím, že majorita je na mojí straně, ale je to stejně úplně jedno, protože to doporučení, které FedCap komity předloží Bordu, tak board patrně schválí, protože nový prezident Dave Hagerty je těm změnám velmi nakloněn, spíš chce, aby to byly jeho změny, jeho, jeho nový know-how, který to zlepší. Podle mě to samozřejmě spíš zkazí, ale dobře. A pokud ten board to akceptuje, tak to musí donést na kongres ITF, který je v srpnu v Saigonu a ten kongres bude hlasovat. A tam nás bude hlasovat přesně podle, podle jednotlivých skupin, kolik která federace má hlasů. My jsme my jsme devíti hlasová federace, takže tam se bude hlasovat, zda ty změny proběhnou nebo ne. To znamená, máte to dopředu spočítané, že no, by. Já si myslím, nemělo... že neprojdou, ale hmm. samozřejmě mohou se mýlit. Jo. Volby jsou volby a hlasování v Wordu a hlasování na kongresu je je taky v zásadě e, tak, jak v parlamentu, takže nějak to dopadne, ale já si nemyslím, že ty změny mohou být až tak dramatická. Pokud budou, tak vzpomeňte si na mě, možná se uvidíme zase, zase někdy třeba s. <laughs> v Určitě. povídání. Ale věřte tomu, že se k tomu pozitivnímu jednou ten světový tenis, pokud by teď udělal tu chybu, stejně bude muset vrátit. Mně se osobně taky ty změny zdají poněkud divné no, jsou a budu že jsou, jsou nesmyslný. Nesmyslný. No. Uh, Jak je na tom český tenis, nebo všeobecně tenis v televizi, podle vás, na českých stanicích? No. Stačí to? Je toho dost? Málo? Moc? Já myslím, že to je adekvátní. Podívejte, já pamatuju dobu, kdy jsme právě v tom roce 2, dva, 1, dva, dva chodili prosit do sportovní redakce televize, nejmenuju televize, říkám, jsme chodili pro a bylo nám řečeno, že tenis není televizní sport a je těžce uchopitelný, protože nemá daný konec a, a že to je těžký na prodej reklamy a vůbec je to těžký, co všechno chápu, ale já jsem říkal tehdejším vedoucím těch redakcí, pojďte se, ale jsou zase takové posvátné věci ve sportu, jako je Velká Pardubická, mistrovství světa v hokeji a Davis Cup, který tam prostě musíte mít, no. Došlo na mi slova. Dneska si myslím, že ten, ten produkt je stejně špatně uchopitelný a tak dále, ale že určitě je dneska už tak bonitní, že, že třeba ty Davis Cupy a Fed jsou mimořádně sledovaným produktem a to ostatní, to ostatní, že taky odpovídá, ta práva jsou drahá, to já vím, ale zase, když si dneska takhle ťuknete, čuknete do internetu, tak se můžete dívat, na co chcete. No. Je to tak, že vy musíte platit České televizi, aby vysílala tenis? Já to nechci komentovat, protože právě jak jste se bavilo Mirkovi Černoškovi, tak tenisový svaz, jeho agentuře Česká sportovní, pronajal veškerá organizační a marketingová práva. A je věcí jeho agentury, jaký smlouvy uzavře a já nemám ani chuť, ani, ani si myslím, by to nebylo dobře, kdybych to jakkoliv komentoval. To Do... jsem diplomat. <laughs> no, já já jsem říkal, že všechno říkáte otevřeně. No, no ne, tak, ale obchodní věci zase pokud rozumím, je tam klauzul, že to je důvěrné, tak to můžete říkat otevřeně, co chcete, porušovat smlouvy nebudu. Rozumím, rozumím. Uh, budu to brát jako odpověď. Uh, nicméně, uh, je teď uh, vlastně ten tenis řekněme v té televizi, když se podíváme na autosport sport a na to, že se bude vysílat hodně vlastně ženského okruhu, nebo skoro úplně všechno. Uh, Poznáte to vy na konci vlastně, že je vždycky o to větší nábor podle nějakých úspěchů, nebo hmm. je to v tomto směru nějak důležité? Poznáte, Určitě, když vyhráváte, tak jste šampion, máte je o vás víc slyšet, jste víc vidět a přitáhne to samozřejmě třeba více dětí. To určitě ano, v době, kdy, kdy Tomáš Berdych a Petra Kvitová hráli v finále v Wimbledonu. Ještě, ještě omlouvám se, já vás, skočím An. do říct, tam se v rychlosti na Rod Verka, protože no, už nám běží uh, rychle hmm. čas. Je tohle to třeba pro český tenisový svaz? Pro Český věc. tenisový svaz to vůbec není zajímavá věc, protože Český tenisový svaz tím nemá vůbec nic společného. To je akce privátní agentury, ve které má podíl dvě federace, sportovní plus fyzické osoby plus další. Ehm, dá pro... se třeba udělat něco v zákulisí v té chvíli? Nedá, kdy... protože ne? my s tím fakt nemáme nic společného. To je pouze Rozumím tomu, ale v asi krásném se tady svěde... městě uprostřed ne? Evropy je tahle velká akce. Nakolik hmm. bude úspěšná, nevím, to se uvidí. Ehm, já víte, za ty roky mě možná, že budu vypadat zase, jako abych nebyl pišný nebo kontroverzní nebo co, ale jako mě to skoro vůbec nezajímá, tyhle ty exibice. Mě zajímá Federer nadál na centru na Wimbledonu, kdy se prostě hraje o život a o všechno a to tam teda budu sedět na sluníčku 10 hodin. Ale exibice jako takové. Ale tohle by měl ne... být podle organizátorů tvrdý zápas. Nebude? Hmm, tak asi bude, no, ale tak co se tam hraje. Není to Davis Cup, není to Grand Slam, není to turnaj velký. Dobře, budou to nejlepší hráči světa, na které se jistě rád divák přijde podívat, ale já osobně jsem je viděl tolikrát a jsem s nimi mluvil a měl jsem možnost se s nimi podat ruku a tak dále, takže já, já z toho úplně jako, jako vás to, nejsem, poslední. ale, ale, ale myslím si, že to bude světová premiéra, takže to bude něco úplně nového. Ještě jedna komparace. Dvakrát jsem byl v Indii na IPTL, kde vlastně je to zase všechny světové hvězdy koupený v podstatě jako v dražbě, jsou postaveny do jednotlivých týmů, hrají proti sobě a je to show, je to velká show. Hmm. Takže z pohledu show to určitě bude něco mimořádného, z pohledu, kdy se opravdu hraje o nějaký velký body nebo nějakou velkou prestiž pro tu, kterou vlajku a zemi, co zajímá mě, tak to jde mimo, mimo zájmy ČTS. Poslední rychlá otázka. 20. rok, co byste si vysněl pro ten 20. rok, aby se povedlo? Nebo jaké jsou další to ty cíle? To je to nejobyčejnější, co si můžu přát, abychom zůstali zdraví. Já mám týdenního syna zrovna dneska, takže, takže třeba v tom roce 2037, aby, aby udělal pátý bod ve finále Davis Cupu. a ať všichni, který mám ráda, jsou taky zdraví, ať se všem daří a více na sebe usmívejme, protože ten svět je tak šílený, že je to ostatní. Ještě si okazy na mračice. Ať zůstaneme kontroverzní, ale buďme zdraví a děláme všechny věci, jak to jde nejlíp. Děkuji moc za intervju. Díky. <laughs> to bylo tak určitě někdy příště. Zase nashledanou.